Cyklotoulky vám přináší LKV Beroun, autodoprava, autopůjčovna a pneuservis v jednom. V tomhle nádherném slunečném dni vás beru na soutok Nežárky a Lužnice, takže předpokládám, že Jihočeši ti už vědí, ale pro nás všechny ostatní řeknu, že jsme uprostřed jižních Čech ve Veselí nad Lužnicí a můžu vám slíbit, že pro cykloturisty zejména to bude stát za to. Na tenhle výlet jsem si dopřál luxus přijet o den dřív, vyspat se v hotelu a ráno v klidu vyrazit. Svou polohou mě zlákal hotel Sloup. Když totiž jedete z Prahy, najdete ho na poslední velké křižovatce těsně před Veselím. A jaká je poloha samotného Veselí? Z hlediska turisty víc než lákavá. Z Prahy sem najedete 130 kilometrů a za hodinku a půl byste tady mohli být. Z Budějovic jste tu co by dub, to je jen 35. Úplně v pohodě tu lze strávit víc dní, protože v dosahu 30 km od Veselí máte takové jihočeské bomby jako Třeboň, Tábor, Jindřichův Hradec nebo třeba zámek Červená Lhota. Vítejte ve Veselí nad Lužnicí, ve městě, které v roce 2009 slavilo 750 let a které se po spoustu let vyhřívalo v přízni Rožmberků. Jo, za Rožmberků tady bývalo asi hodně veselo. Zdali pak s ním má název města nějakou souvislost? Byly tady různé veselice, hony a podobně, no a Rožmberkové samozřejmě se rádi ukázali, jak to tady umí, takže veselo tady bylo rozhodně. Takže vy jste byli už historicky vlastně zábavní centrum? My jsme byli historicky zábavní centrum, nicméně, abychom se trošku vrátili do reality, tak název Veselí v podstatě býval víceméně i takovým přacím názvem. To znamená, že zakladatel města si přál, aby město bylo bohaté, lidé šťastní, veselí, a takže i z tohoto důvodu se mohlo to město začít nazývat Veselí. Ale jenom veselo tady historicky asi taky nebylo, že jo? My jsme totiž takové zajímavé město, my jsme v podstatě souměstí. Existovalo samostatné Veselí a samostatné Mezimostí. No a jak už to bývá, ty sousedské spory se přelévaly na jednu i na druhou stranu řek, takže bylo to opravdu veselo. Občas, dejme tomu, se chasníci pobili v hospodě nebo tak podobně, ale nebylo to tak tragické. Když už jsme u historie, zastavím se aspoň na skok na náměstí v muzeu. Jsou tu k vidění typické blatské kroje. A expozice je pro mě překvapivě zaměřená hodně hudebně. Z Veselí totiž pochází hudební skladatel Karel Weiss, který pro nás zachytil a tedy zachránil obří množství jihočeských lidových písniček. Tak představte si, že tady hraje například i židle. A tuhle melodii, kterou vám zahraje 110 let starý Polyfon, tak tu poznáte určitě. Doslova pár kroků od muzea, též na náměstí, najdete Ičko, a to v přízemí radnice. Stavte se tu. Volně k mání je tu krom internetu hlavně velkoryse zpracovaná brožura o městě a také o okolí. A jak pak je to tady vlastně s cykloturistikou? Pochopil jsem, že jsem tady v cyklokraji a zajímalo by mě, jestli pro nás cyklisty děláte nějaké speciální akce. Takže Infocentrum města pořádá řadu sportovních akcí, například cyklojízdu a dálkový pochod krajem Rybníků, který se koná poslední dubnovou sobotu, a dále pořádáme cykloturistickou akci Jaro na Blatech, což je příští rok 12. ročník a koná se poslední květnovou sobotu. Veselí dělá spoustu akcí, a to nejen pro cyklisty, a všechno se, jak se dozvídám, dočtete na www.veselí.cz. Pane starosto, když se tak nad tím zamyslím, tady je tolik těch kilometrů cyklotras u vás ve Veselí, že obět to za den to teda nebude žádná sranda. To za den určitě ne, těch je skutečně hodně, taky proto jsme i členy Greenways Praha-Vídeň. Máme tady i vlastně jednu z těch tras Greenways, Savské Baroko. A ty trasy, které tady jsou skutečně desítky a možná stovky kilometrů.
a jsou to velice příjemné trasy, ať už pro ty, kteří se nechtějí moc namáhat, protože ta Třebojská rovina je krásná, anebo trošku horší, když to jde tady do těch kopečků, které jsou tady s jménem Týnu a Květiny. Každý si vybere. A řekněte mi, taková nějaká pěkná koupačka byla by? Tak samozřejmě, veselské pískovny jsou velice známé, máme tady přes léto zhruba 2-3 tisíce lidí, kteří sem chodí, jezdí se i koupat, že? Mimochodem je tam i kousek pouště, takže do Egypta se nemusí. Prosím vás, kousek pouště, jo. No a samozřejmě, kdo chce se ubytovat, tak tady máme i spoustu míst v priváty, kde se dá ubytovat, rodinná dovolená, perfektní. Takže proč byste jezdili do Egypta? Přejďte do Veselí. Rohovou branou opouštím náměstí, abych ani ne po kilometru jízdy pochopil, že Veselí není nakloněno zdaleka jen cyklistům. Koukám, že místní sportoviště jsou nejen na pěkném místě, ale především vyjdou vstříc zájemcům o sport všeho druhu, třeba včetně beach volejbalu. A abych nezapomněl, dalšími, kdo jsou ve Veselí vítáni, jsou určitě vodáci. Místní tábořiště přímo na ostrově v centru, tak to nemá chybu. Nastal čas na výlet, ale vybrat si z nabídky jen jeden směr, tak to bylo hodně těžké. Váhal jsem, zda se nevydat do lesů chráněné krajinné oblasti Třeboňsko. Ale nakonec jsem se rozhodl pro 630-kilometrový okruh jihočeským selským barokem. Jde o takzvanou Greenway. Cyklotrasa přímo navazuje na páteřní Greenway Praha-Vídeň. Asi po 8 kilometrech jízdy přes Žižkov a Borkovice se dostávám k prvnímu selskému baroku dne. Najdete ho v obci Mažice, ale ještě vás budu chvilku napínat. Na kraji Mažic jsem si totiž udělal asi kilometrovou odbočku k místu, které k charakteru krajiny Veselských Blat nerozlučně patří. A teď tady mám něco pro pěšáky. Přírodní rezervace Borkovická Blata má naučnou stezku 6kilometrovou. Můžete se podívat na rašelinu, která je místy až mocná 8 metrů do hloubky. A na těch 6 kilometrech na povalových chodníčcích vás budou provázet také naučné tabule a je jich až 60. Tak to si teda užijte. Ale to víte, na takové věci my, ultracyklisti, víte, Rudlo, nemáme čas, takže my pádíme na kole dál. Ahoj! No není to klasika. Mažice bych označil za typickou jihočeskou vesničku. A na další takovou narazíte ani ne po kilometrovém sjezdu. Vítejte za Olší, z čehož vzniklo zkrácení Zálší. Půvabná vesnička Zálší je zajímavá také tím, že právě tady se narodili tvůrci selského baroka Jan a František Šochlovi. No a místní lidé si jejich dědictví váží, protože dostali v roce 2006 zelenou stuhu za zachování krajinného rázu. No a možná, že o ten krajinný ráz se také trošičku zasluhují i ti koníčkové, které tady vidíte. Je tady farma v Zálší, kde se můžete na koních svést a dokonce se tady pořádají kočárové jízdy. Vesničky se tu střídají v rychlém sledu. Rudla se neproběhl dál než 3 kilometry a je tu další perla. Právě jsme dorazili do navýsost půvabné vesničky Klečaty. Klečaty se mnou loučí touhle pohádkovou scenérií. A já už vím, že už jen kvůli tomuto výletu stojí za to se do kraje kolem Veselí nad Lužnicí vydat. A zdá se, že kouzla typického blatského baroka ještě zdaleka nekončí. Momentálně se nám s Rudlou ve své kráse jeví Komárov. Tady se Rudla, jak vidíte, vyloženě našel ve své činnosti nejoblíbenější. Ale teď už pádíme dál. V obci Svinky ohýbáme ostře vpravo a přes Vlastiboř se dostáváme do Záluží, které je opět naprosto výstavní. A všímám si, že v místní kovárně se přátelé dělají loutky. Tak to je zajímavé. To se musím porozhlédnout. Pane Vaňku, to je teda opravdu jedinečné místo tady v rámci té blatské prohlídky by člověk nečekal. Všude samé baroko a najednou loutky, to je paráda. V podstatě je to jakoby rodinná tradice, protože tatík, který pracoval v loutkovém filmu u Jiřího Trnky ve studiu 20 let, jo, vlastně. Jo. Takže vy pokračujete? Takže já pokračuju a když jsem ho chtěl vidět, tak jsem tam prostě za ním musel jít, což mě dneska teda vůbec nemrzí, jo. To chápu. Se mi to hodí, jo. Takže já jsem měl loutky okolo sebe celý život, tak kudy jinudy, jo. Tak ty loutky prostě tady na těch blatech jsou na kovárně, i když je to trošku divný, jo. A co tady u vás všechno lidi můžou vidět, kromě loutek? No tady v tom stavení vlastně se zachová nádherná černá kuchyně, která jinde není. No a pak tady mám zařízenou tu blatskou světnici, jak to tady asi na Blatech bylo, jak ty sedláci tady bydleli, jo. A pane Vaňku, řekněme si upřímně, cyklisti jsou žízniví.
Umíte jim nějak vyhovět? Tak to jsem opravdu pochopil, tak proto jsem tady udělal občerstvení, takže lidi si tady můžou napít vlastně a dát si třeba něco zmrzlého. No tak to je teda víceúčelové zařízení kovárna, můžu jenom doporučit. Teď už to beru rovnou za Rudlovo-Čenichem zpátky do Veselí, kam to mám asi 10 posledních kilometrů jízdy. Vzpomínám si, že pan starosta mluvil o perfektních jezerech v bývalých pískových lomech přímo za městem. Tak tam se ještě rozjedu. Slyšel jsem, že z místního písku se postavilo pražské jižní město, takže jezera to asi budou pořádná. A vyplatilo se. Západ slunce nad hladinami, no tak to je přímo pohádka. Jo, přátelé, tak tady bych si to uměl představit. Jsme v podstatě na okraji Veselí nad Lužnicí, ale připadám si jako někde na riviéře na dovolené. Můžete si vybrat, těch rybníků je tady z bývalých pískoven opravdu halda. Voda naprosto průzračná, nádherná pláž. Zkrátka dobře, tady to vypadá velmi, velmi slibně na léto. A když bych to měl vzít jinak, nacházíme se v chráněné krajinné oblasti Třeboňské rybníky. A z hlediska turistů je určitě zajímavá naučná stezka, která vede podél hrází pískoven tady okolo Veselí nad Lužnicí. Má 7 kilometrů a je tam celkově 14 zastavení. A neměl bych zapomenout na asi největší atrakci, písečná duna u Vlkova, což je tady asi 2 kilometry, tak tam má, přátelé, přes hektar. Tam byste se měli mrknout. A já vám přeju, ať se vám ve Veselí nad Lužnicí líbí nejenom v létě. Tedy už je skoro tma a já jsem ještě dneska nic nepozřel. Ještě, že mám už prověřený hotel Sloup. Tam se teď zase vracím. Děkuji, prosím, seznamte se. Luciferovo tajemství, Táborská bašta. Zkrátka dobře, tady jsme na místě, kde se vaří tradiční česká kuchyně a to já teda s dovolením můžu. Mám pocit, že bych si mohl dát ještě po večeři sauníčku, možná, že i nějaké to solárko tam šoupnu a pak už myslím, můžu považovat výlet do Veselí za naprosto zdařilý. A vám přeju, ať se vám tady líbí taky. Dobrou chuť. Sadil bych se, že tady bude Veselí každý cykloturista, protože Veselí a jeho okolí jsou opravdu cykloturistům vyloženě zaslíbené. Konec konců jezdí se tady hodně a je z čeho vybírat, takže tady bych dal známku cyklo doporučeno. No a pokud se podíváte na naše cyklotolky.tv.cz, tak budeme rádi. Napište nám, jestli se vám líbily, mějte se fajn a příště se na vás s Rudlou budeme těšit. Tento pořad vám přinesl webový portál Kudy z nudy www.kudyznudy.cz.